Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry kamionáka v Euro Truck Simulator 2 a vítám vás ještě stále z Norska, konkrétně z norského Osla, kam jsme dorazili po nádherné horské cestě z Bergenu přes tu severní část Norska, nebo respektive severní část Norska, která je ve hře, ještě kus těch severských částí Skandinávie ve hře vůbec nejsou, beru to jako z pohledu toho ohraničení, co je ve hře sever. A byla to parádní cesta, parádní jízda, vydělali jsme slušné penízky, vydělával nám dále i Ivan, zlepšuje se nám, bude za chvilku moci brát i zakázky do větších vzdáleností a vydělávat trošku více, takže uvidíme, finančně by to mělo být OK. No a my budeme dnes na cestě do Švédska, takže vyrazíme na tu severní část Švédska, která je ve hře, a pokusíme se dostat až na okraj, kde bychom měli přes trajekt se dostat do Finska. Jestli to stihneme už dnes, nebo až v příštím díle, uvidíme, co se nám bude dít. Já vás tady všechny ještě jednou zdravím a vítám. Děkuji vám za pozornost, za komentáře, za rady, za tipy, za vaše zážitky z vašich cest, za info o módech a tak dále. Díky všem. Pokud se vám bude dnes video líbit, hoďte mu palec nahoru. Díky každému a pojďme na to. No. A tady jsme skončili a měli bychom se vydat si někam skrupnout trošku. Je tady servis někde tady tímhle směrem, takže bychom měli tam rychle sjet a skrupnout si, než odpadnu. Máme jenom pár desítek minut jakoby toho herního času, nikoli reálného, do té doby, než začnu odpadávat, dostávat pokuty, takže v těch servisech, a i tady je benzínka, kde je odpočívadlo, takže fajn. Ale můžeme skočit do toho servisu tady. Podívám se, jestli nepotřebuji něco opravit. Myslím, že ty servisy jsou non-stop, jestli nekecám. Možná kecám. Nekecám, pojďme se podívat na diagnostiku. Po neblahých zkušenostech, kdy jsem si říkal, jo, 20, dobrý, to bude v pohodě, a pak víte, co nastalo. Tak, ale tohle opravdu opravovat nebudu. 0%, 2%, to už bychom zase možná přeháněli. Takže akorát tedy to pojďme tady parknout mezi kolegy a Vychrápat se. Vyprem to. Tak. Vlezem se tu? Já myslím, že se tu nějak poskládáme. Ale vy dva na svoje místečko. Všichni čtyři už bychom se tam nevlezli, jako opravdu ne. Takže dobrou noc, klobouček dolů pro odpočinek. No, vida, máme ráno, krásné ráno, 6.50, ideální čas, pomrknout se, poohlednout se po nějaké zakázce, noc proběhla víceméně dobře, víceméně dobře, a my se pojďme podívat, cože tedy máme k dispozici za zakázku. Jak jsem zmiňoval, Orebro, vás teraz upsala, Linköping možná, Stockholm, Oslo, že bychom tady vzali nějakou fakt krátkou, jenom Oslo a schrábli třeba nějakých 50-60 tisíc, to nás veze všechno zpátky, tady je taková za 60 a je to takový kousíček, že bych to zkusil rychle sfouknout, a je to navíc ten dvojitý návěz, já to zkusím. Bude to zase ostuda díl, bude to trapas, nikdy jsem s tím nejel, vůbec tím nemám zkušenosti, nevím, jak se s tím řídí, jak se s tím pracuje, takže mě zase zdrtíte v komentech, ale já to chci zkusit, a tady u také krátké zakázky, já si myslím, to ideální prostor to vyzkoušet a možná se podaří vydělat nějaké peníze, a naštěstí to není daleko, takže uvidíme. Ne, odpočívat už nebudeme, my naopak. Do práce. Pojďme vyrazit. Všichni, kteří tady parkovali, tak už zmizeli, takže tady mám teď volněji.
byl jsem v obklíčení předtím. Tak. Odbočte doleva. Nekecej. Co to vezeš za štěrk, chlape? To vypadá zajímavé, takový prcek, ale takové široké. Choďte rovno a potom odbočte doprava. Ano, ano, ano. Op. Provoz dá se raní. Než se tady vyhrábeme odsud, tak kdo ví, jak dlouho nám to zabere. No tak, pojďme. Vrčte všichni, pryč odsud. Byla fapka? To byla fapka, jestli jsem viděl dobře. Odbočte doprava. My to tu máme dobrý. 66 kilometrů? Počkat, nenabral, ty vole, neudělal jsem nějakou chybu, to je moc, ne? My jsme měli 60 snad na celou tu zakázku a teď máme 60 jenom pro nabrání té zakázky, to se mi nezdá. Tady je cíl a nabradý máme tady. Já myslím, že jo. No, člověk by si řekl, jo, tady to máte nabrat a dovést to tam, ale já myslím, že ne, že my právě to máme nabrat tady a přivést to zpátky. A navigace nás tam taky vede, takže myslím, že jo. Odbočit vlevo. Jdeme na to. Odbočte doleva. Jsem zvědav. Jinak se omlouvám, kdybyste slyšeli nějaké divné zvuky. Budu se snažit to samozřejmě, tu zvukovou stopu z toho mikrofonu jako vždy očistit co nejvíce, aby nešlo nic slyšet divného. Ale takové nechutné vedro, že se úplně roztápím. A musel jsem si dát přímo tu úplně vedle sebe, skoro vedle hlavy větrák. Protože prostě to jinak nejde. A jako houčí to, asi to možná půjde slyšet, ale jak říkám, možná, že to neuslyšíš, že pokusím se to potom po natáčení samozřejmě při úpravě té zvukové stopy, čištění udělat tak, abyste to neslyšeli, ale kdyby náhodou se to nějak nepodařilo prostě odstranit a nějakým způsobem to tam trošku šlo slyšet, a tak se omlouvám, ale prostě je to úplný masakr, jaké je tady v té místnosti teď vedro. Tak jenom ať víte. A my pokračujeme dále. Už jsme skoro tam. No, nebude to taková rychlovka, jak jsem si myslel. Člověk to vidí na té mapce, takové dva špendlíčky vedle sebe. Říká si, tyhle, to jsme okamžitě tam, okamžitě zpátky, ale až taková rychlovka to nebude přece jenom. Ještě musíme kus cesty tam a potom ještě celý kus cesty zpátky. A to s dvojitým návěsem, kde já budu bourat co 3 metry a nebudu s tím schopný řídit. A ty vole, a couvat s tím určitě nebudu schopný. Takže uvidíme, jak to půjde. 16 kilometrů jsme víceméně tam, skoro. Stíhám v pohodě. A teď? Na objazdě použijte první výjazd. To už někde z toho kruhače, jestli je do té firmy nebo co? Ty vole! Výjazd. Frajer to zadupnul. Nevím proč, když tam nic neměl před sobou. A Dorazili jste do cíle. Wow! Vidíte to taky? To je kolos! To je bestie! Jo? Tím taky někdy pojedeme. Nádhera.
Nádhera, už sa teším. Mízime taký trajektu. Ne tady k tomuto, ale dočkáme se. No a teď už poďme nabrat ten návěs. Někde ho tu máme. Někde je tu. No je vidět, že je samozřejmě delší než klasický. A... šťastnou cestu. Není to podle mě ještě ten úplně nejdelší, ale přesto to bude asi zajímavé. Tak pojďme tady vyrazit. Tyho, ten mini kruháč. Tak hnedka tady vidím. Konec mé cesty. To neprojedu. Abych to tam někde nerozflákal, já pojedu úplně krokem. Na tyho, jak se druhý výjazd. Vleče jak snopel ten druhý návěs. Že tam rozbiju tu ceduli. Bacha, jedu. Použitě výjazd. Nevidím tam ani, to je tak dlouhé, že ani v zrcátku to nevidím. Tady zase si najed nějak, ale tady jsou zase druhé cedule, takže... A auta v protisměru. Dobrý, dobrý, já jsem to přežil. Já jsem do ničeho nenarazil. Jak stačí málo někdy k radosti. Odpočte doprava. O, tady taková zatačka. Sorry, já si musím nadjet. Uhněte mi z cesty všichni. Vezu pekelný náklad. Dobrý, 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 dobrý. Zatím OK. Teď to pro jistotu stříhnu celé až do místa, kde budu stát na místě v cíli naší zakázky. Takže teďka zpátečka a... Ne, samozřejmě, pokud se něco semele, ať už to bude sebe horší, tak to vždy uvidíte. Studiou za náma volno. Ono to není, myslím, ani nějak brutálně těžké, 19 tun. To není nic jakoby šíleného. Takže jako jede se s tím relativně normálně, jediný je rozdíl prostě jakoby v tom chování toho návěsu a v tom, jak dlouhý jste a tím, že je to dvojité, tak ještě samozřejmě přicouvání to bude asi hardcore, to si ani nedovedu, to si ani nechci představovat. Tady nějací rychlíci výjíždějí z tunelu, ale dávají pozor, takže dobrý. Což je to vezu vůbec? Chemický sorbent. OK. Co nejšílenějšího jste, dámy a pánové, kdy vezli? Je tam prostě hromada věcí, kterou můžete vezli, tak se to odvíjí od toho, jaké máte schopnosti toho řidiče, jaké zakázky můžete brát, záleží kde jste, v jakých zemích, v jakých místech. A záleží na spoustě věcí. Takže je spousta věcí, které jsem vůbec nevezl a... Ještě se vpravo. Samozřejmě ten nadměrný náklad, ty obrovské věci, kdy jedete s doprovodnými vozidly. A... to také, na to se těším. Použijte pravý výjazd. Ne, já to musím... Tak je konec. Tady nemůžu ani normálně projet, natož s tímhle. Jako tady v pohodě, to je takové jako plynule, ale teď... Počtě doleva. Teď nevím, bacha zase, už jsem úplně na svodidle, víc už nemůžu. Pojďme pomaličku. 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 Co nejpozději. A točíme. Yes! Yes! Uf. Tak. Stál se zázrak. Stál se zázrak. Dbám na vaše rady. Snažím se na to myslet. Jdeme rovno.
To je pěkné tady. Taková pěkná oblast. No, do kopce asi raději podřadím. Ať jedem. Teď už to ta desítka utáhne asi. Aha, ale zase jedu přes pade. Přes limit. 55. Není tu kruháč, vypadá to dobře. Teď tam bude ale hromada nějakých kriky háků, ne? Pojďme si popojet trošku blíž a najet si tak, ať tam trošku vidím. Protože tu je hustý provoz docela. Holka, teďka zavázíš a mi to, jak to tam vypadá. Vypadá to tam hustě. OK, už se rozhodli, že mi asi budou dávat přednost. Asi jsem si už najel jakoby trošku víc do té silnice, do té křižovatky, než jakoby se těm AIčkům, jak to mají nastavené, mohlo zdát. A teď tady budu muset trošku použít i ten chodník, protože tam to auto bylo hodně blízko a tím zadkem toho návěsu by ho asi trefil. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte doprava. Pojďme si nadjet zase teďka, dokud tu nikdo není. Připravte se a budem tam. Budem tam. Odbočte doleva a potom pokračujte rovno. To stihnu ještě než přijede. Tyjo, takový mega autobus. Doprava ne, teď ne. A potom odbočte doprava. Ne. Teď tady jsem ještě ohraničený těma autobusama. Tak ta cesta končí. Tak tady se nevlezu. Odbočte doprava. Dobrý. A tady není prostor. Tady ani nemůžu zaparkovat. Ani tu těžkou tady nemůžu si zvolit. Jako ona to bude bez tak průsary, tak? Tady je ta firma asi tak maličká, že tady asi nějaký prostor na manévrování není, tak to tady rovnou dali, jakože... Přitom to ukazuje jedno návěs. Tak nevím, jako co to po mně bude chtít, jako jestli jako ten zadní má... Ne, ten přední normálně, jasně. Dobrý. Máme splněno. km, 60 tisíc, no, bylo to delší než, trvalo to déle, než jsem si myslel, no. A tak aspoň ta zkušenost, kterou s tím mám už, to je k nezaplacení. No a další, kterou vezmem, jsou jabka do Orebra. To je takové jediné, takové rozumné tím směrem, co tu máme, za 170 tisíc, to je nějakých 330 kilásků. A to je tak na půli cesty k tomu trajektu, na Kapelskeru. Na cestě do Finska, takže pojďme to vzít. Jabka snad jen rozflákáme po cestě, ať z nich není rajský, jablečný protlak potom. A je to tady, a rovnou to tady můžeme i nabrat, takže to je výborné. Někde tady by to mělo být. Nevidím to teď úplně. Jo, tady je to, aha, OK. Tak. Bychom měli vytočit a vlézt se tu, neodřít se o ten, co tam vyčnívá, ještě kousek. Dobrý, tak nakonec je na čas zvládnu to. Spaní v pohodě, palivo v pohodě, takže toho se bát nemusíme, máme 9 ráno, takže super. Ale ty vole, jak dlouho ten Ivan chrápe, jako ty vole, už dlouho jsme neviděli od něj žádnou zakázku, co ten prasec zase dělá. Jestli spíš ještě. A veze. Veze zakázku, nevíme, co veze přesně. Můžeme se podívat. Veze zavařovací sklenice. A už má konečně další zakázku do Christianstadu z Bergenu. Paráda, tak nám vydělá více. Možná, uvidíme. No a my co? My vyrážíme kupředu. S jabkama
a zpět do Švédska. Děkujeme Norsku za vše. Odbočte doprava. Dobrý. Vyšlo to. Nenajel jsem si dobře. Jsem si toho vědom, že jsem si měl více nadjet. Odbočte doprava. Zapomněl jsem, že mám návěs. Vykázal jsem, jak jsem předtím jezdil. Bez návěsu. Odbočte doleva. Ne, už zase. Ty vodice... Nebyl jsem tam ještě nikde, tak proč mě zase pouští? Někdy vás pustí, protože jakoby... I když v realitě si třeba člověk najíždí v určitých situacích, třeba do křižovatky a tak dále, nebo někde. Tak ve hře to prostě nejde, ale někdy ani nejste nějak najetí vyloženě, že byste byli nějak v nějakém špatném místě, si myslím, a stejně vás přesto chtějí pustit. I když třeba mají přednost a tak dále. Ale OK, budíš. Nevadí, nic se nestalo. A my frčíme dále. Takhle vypadají jabka. Taková klasika víceméně. Wow! Na kruhovém objezdě použijte druhý výjazd. Tyhle mini kruháčky jsou zlo. Jedu dobře vůbec? Jo. To si nevšiml, že tady se to rozdvojuje. Zaroval jsem ten kruháč a... Mám to nedopadlo dobře. Držte se vpravo a potom použijte pravý výjazd. No, tak to si tady moc dlouho nepobudem teda. Jsme tu najeli a teďka zase zjíždíme. A teď? Chodtě rovno. Jo. Tady to je takový propletenec, taková chobotnice trošku. Jedeme kam? Jedeme o rebro? Rebro? Těším se do Finska, zase něco trošku zase jiného. Teďka jsme v poslední době byli to Švédsko, Norsko pořád, teď budeme zase putovat zpět do Švédska. Samozřejmě do míst, kde jsme ještě předtím nebyli, ale zase Švédsko. Co vy? Jak se teda máte? Cože je to dneska za den? Čtvrtek, 10 hodin je. Herního času místního. Vždycky jak dám tu kameru, tak mě to úplně rozhodí. Ale musíme, samozřejmě musíme zkontrolovat. Jak jsou na tom, jsou v pohodě, v poriadku. Což mi připomíná, když říkám v poriadku, že bychom zase mohli po čase změnit hlas té navigace. Já už jsme delší dobou měli pořád toho slovenského navigátora, tak možná ať je změna, tak dáme českého a dáme češku, takže psali jste, ať ze strany zkouším taky nějaké úplně zahraniční cizí, že jako stejně víceméně nepotřebuju. Ivan, příjem 83 tisíc, luxus. To je skoro polovina celé splátky. A možná ještě stihne před spáním jednu zakázku. Zpáteční. Oni by měli nabrat zakázku tam a potom na zakázku zpátky. Prý se stává tak 10 až 20% případů, že prý je to nějak nakódované ve hře, že jakoby nenašel žádnou zpáteční zakázku a vrací se zpět jakoby s prázdnou, takže dostanete prachy za zakázku z garáže ven a nedostanete prachy za... Co se děje tady? Ten to tam prosvištěl a tady je takový opatrnější, nevím co veze, jestli vybušniny nebo co. Ale dobrý. A abych to dořekl, takže uvidíme. Prý to ani není o tom, že by jako
nenašel nějakou zakázku, ale že to tak je jako nakódované, že prostě čím lepší je ten řidič, tím méně se to stává, takže občas prostě vydělá méně, občas více, ale paráda. Jako takhle, kdyby takhle jezdil a pokračoval, tak to společně dáme úplně v pohodě dohromady ty finance, takže super. Za mě spokojenost. Sešup. To jsou vodopády. Ne, to nejsou vodopády. To nejsou vodopády. Ten retarder se aktivoval, ale to je asi příliš velký kopec na to, aby to zabralo jenom retarderem, nebo bych musel dát x tou úroveň toho retarderu, protože můžete zapnout vícero. Ještě ho mám zapnutý, teď už ho kašlu. Má zajímavé ty světla vzadu na tom návěsu. A tady už... OK. Zajímavě do levého. Tak jedem, dokud můžem. Doufám, že teď nebudeš se stáčet do pravého. Pravý rychlý pruh. Ale tak nedal mi na výběr, no. A tak se zařaď teď, no. OK. A už si to, myslím, můžeme hasit na 12. A pojďme bublat na 12. 225 kilásků. Počasí nám přeje, už nám dlouho nepršelo. Naposledy, myslím, snížilo. Od té doby máme celkem klid. Od deště. 80. Jeď, potvoro. Tak. 70. To je vždycky jak na schvál. Choďte rovno. Proč mi zase nechce fungovat? Ten tempomat. Prostě někdy se tomu chce, někdy se tomu nechce. Nevím, co se zase děje. Zkusím to znovu za chvíli. Můžeme přepnout mapku na GPSce. Krásný výhled. Tyvo, ten retarder vůbec. Prostě je třeba si přibrzdit ručně, ten retarder. I na několikátou tu silnější úroveň. Vůbec. To je prostě použít jenom v určitých specifických situacích. A hodí se to samozřejmě pro tempomat. Když si přepínáte rychlosti skrze tempomat, tak se retarder hodí, protože může jakoby tu rychlost, ten tempomat tím retardérem snižovat, když si to přepnete a tak dále. A tady máme ze 70. Tady to ubíhá hodně rychlým tempem. Takže tam co by dopůjdeme, to možná stihneme tady přefrčet tuhle zakázku. Několikrát delší. Možná za stejnou dobu nebo rychleji, než jsme měli tu krátkou, řekněme. Rebr. Karlstad. Se ani nepamatuju přesně, kterými městy ve Švédsku my jsme projížděli, jak jsme... Vím, že jsme byli v Malmö, myslím. Tam jsme... Když jsme sjeli z Dánska, tak jsme končili v Malmö, tu první zakázku, mám pocit. Takže zase 80, takže pojďme tomu přikouřit trošku. I když za pár vteřin bude zase 70 bez tak. Ale... Věřme tomu, že ne. Tady nějaký autobus v problémech. A
zaplatili sme spátku, je to tak, a je to teda tú půjčku, tú spátku tej půjčky 211. To je dobrý, to je dobrý. Za tú předchozí zakázku sme vydělali 300 něco, Ivan toho vydělal dost. Takže v pohodě a pro další prašule si jedeme a teďka zase potrvá dlouho do další splátky. Takže super, super. Měli jste někteří obavy, já upřímně taky, ale já myslím, že dobrý. Wow, to tady vypadá parádně. Ty baráčky. My už jsme asi ve Švédsku, já jsem si to ani neuvědomil. Kecám a my už jsme se dostali do Švédska asi. Určitě, když jsme 135 lásků od Orebra, tak jsem si ani ten přechod z Norska do Švédska, ani jsem si ho neuvědomil, ani jsem ho nezaregistroval. Někde je to samozřejmě mezi některými zeměmi na dálnicích takové trošku jasnější, že vás to trkne do hlavy. Ty různé hraniční přejezdy a kontroly. Kde je to opravdu drsnější. A někde je to úplně volné samozřejmě a profrčíte v pohodičce a v pohodičce frčíme i my tady teď. Wow. Choďte rovno. Pokud to bude takhle krásně plynout a svištět až do Orebra, tak možná, že bychom stihli ještě nějakou další a přiblížit se. Už jsem zapomněl, jak se to jmenovalo, to místo, kde je ten trajekt. Tyvo, já budu muset snad předjíždět, nebo co? Europe Express Sweden, ale teda moc express není. Ale Fabie! Zdravíme! Lehký ten? Ludvika! Bobika, máš tu Ludviku? A Pepsi nám tady potřeboval se něčeho napít, rychle, za jízdy. A je to. ...12.57. Odpočinek, stále. V pohodě, teďka nám to tak vychází pěkně přes tu noc. Já takhle, co se té noci týče... je to na jednu stranu super a chtěl bych občas jet nějakou zakázku jakoby přes noc. Teďka zvolním, ať si tady najdeme nějaké dobré místečko na to napojení se, než nám ten napojovák skončí. A pěkně, kolegové za mnou... zvolnili a nechali mi tam ten prostor otevřený, takže super. Abych to dořekl, já bych chtěl tu a tam jít nějakou zakázku třeba večer, nebo přes noc, nebo něco, ale ono to prostě, jo, prostě záleží, jak to vyjde, kdy, jak, v kolik dojedete, kdy, jak potřebujete spát, prostě, takže nedá se to někdy jako úplně nějak nachystat, prostě musí to zrovna vyjít. Ale zase na druhou stranu nechci nějak úplně pravidelně přes tu noc jezdit, nebo nějaké dlouhé zakázky, protože jako, rovno. Má to své kouzlo, ale zase moc nevidíte z té krajiny kolem a z těch městeček kolem a... Takže ideálně, kdyby člověk třeba nějak začínal odpoledne a do večera jel a končil tu zakázku nějak třeba už, když už je tma. A... Takže člověk by nepřišel o nic, ale zažil by všechno, jakoby, z té denní doby. Pořád jedem vlastně, jsem si až ani neuvědomil, že se pořád držíme toho Europe Express Sweden. Klapíka. Mrdeš bez tak tam, kde my, ne? A má dvojnávěs taky. Já tomu říkám dvojnávěs. To je takový můj výraz, který jsem začal používat, takže se omlouvám
to některé uráží, ale já tomu prostě budu říkat dvojnávěs. I kdyby ty technikálie byly jinak, a tady pozor, tady dávejme pozor. A on už zatáčí, tak se loučíme, měj se chlape, měj se, bylo mi s tebou hezky. Připravte se na výjazd do Lavy. Třeba se ještě někdy potkáme, a spíše asi ne. Ale co to veze před náma, frajer? Pokud se nám to spojuje do jednoho pruhu, co to veze, nějaké zvířata nebo něco, protože tam jsou takové průduchy na dýchání. To je nějaká klec s něčím, tak to je super. To je paráda. Aj, tohle není paráda. Tady se nám dělá trošku zacpa. To radši na dvojku budeme rozjíždět. Teď tu máme dlouho volno, ale to mě nevíde teda. Oh, oni do sebe napálili podle mě. Ne? Jedete? Jedete? Já to stíhám ještě. Ten frajer je v levém pruhu. Dobrý. Erebro. Komun. Vítá nás Erebro. Taková brutální táhlá pravá. Centrum. Teď jsem nestihl pozorovat, co nás tu předjelo. Ale vypadá to parádně. Vypadá jak nějaký Aston Martin, ale na Aston Martin to nebude, ale vím, že jeden nějaký, co má takové podobné zadní světlomety, a nejsem si jistý, co to bylo. To mi uniklo a vypadalo to pěkně. Použijte pravý výjazd. A pojďme použít pravý výjazd. A nezabít se u toho. Teď doleva. Doleva. Tady to je uzoučké. OK. Jedeš? Tak ten si dával asi, já nevím, kus pauzu nebo co, jo, oni všichni. Dobře, no. Tak. Jo, zdržujte, no, mezi tím tady zase přijedou další borci. Když se dívám i na tu kameru, co je před kabinou, nejsem nikde vjetý, že bych tam někoho blokoval, nebo že by ty ajíčka nějak byly se mně zmatené. A jsem za čárou asi, počka. Stop. Pauza. To už je, jako tady je ta čára asi, ale netrupte na mě, já se dívám na kameru a navíc tady je provoz jako prase, jedem. Kdybych zastavil už za tou čárou, co tam byla předtím, tak bych tam prostě neviděl vůbec. Držte se vlevo a potom odbočte doleva. Jo. Už jsme tady. Už jsme odbočte tady. Odbočte doleva. Jabka to pravděpodobně přežijou úspěšně. Neříkej ho, dokud si nepřeskočil. Tady pojíždíme ještě po chloupcích, stínu to ještě na zelenou. Stihnem to. A teď doprava. Freja, stará známá Freja. Připravte se odbočit vpravo. Pro Freju, do Freji už jsme pár zakázek vezli. Nikde nikdo, najedu odbočte si trošku více doprava. Doleva. A jsme hotoví. A jsme téměř hotoví. Ty vole, nemáte tady toho nějak moc? Nemáte tady toho nějak moc? A tady už je ta těžší. Zkusíme tu nejtěžší. Oh, to ty vole, to zas dopadne, tam je hnedka zase prasák.
co tam bude překážet. Ty vole, ještě to je na blbou stranu, to je na blbou stranu, to nemám rád, když tam nevidím. To nemám rád, když tam nevidím. To skončí špatně, to vám můžu rovnou říct asi. To je hned už tady, ty vole. Ale bacha, proč tam je ten druhý návěs a to v tom zpětném zrcátku to je takové mrňavé, že tam nevidím. Já myslím, že jsme moc. Jestli pojďme popojet, já myslím, že jsme moc. Takže to srovnejme a v klidu čas nás netlačí. Stihli jsme to, myslím, pěkně. Akorát bych si to měl. Jo, dobrý, a teď. Shit, nějak jsem to posral. Někde jsem to nějak posral. Tak to si děláte prdel prostě, ne? Někdy člověk stojí úplně skřiva nějak a už mu to svítí zeleně, že je v pohodě a teďka jsem jako víceméně v pohodě a dělají caviky tady. The hell? Kde je problém? V čem je problém? V čem máte problém? Teď je problém v tom, že jsem moc vepředu. Takže ještě potřebujeme zacouvat. Ať jako ty jabka můžou nějak... Aha, mě se to teďka úplně podělalo. Super, tak už to vypadalo krásně na první pokus všechno a teďka... se mi to celé posralo. Tak tam budu muset... popojet. A... pro... srandu... ještě teda jednou couváme. Nevadí. Kdo si počká na jabka, ten se dočká. Fajn, fajn. I tak je to, myslím, lepší, než to bývávalo. A jako nic zásadního se nestalo. Takže, to bychom měli. Jsme hotoví. A pojďme odevzdat jabka. Učíte si je. Sečteno, podtrženo. Vyděláme téměř 200 tisíc a zhruba 500 zkušeností, brzo další úroveň. Takže výbordelně. Jsme opět přes milion. Ivan, co nám vyvádí Ivan? Ten je na cestě zpátky, předpokládám. Ivane. Chlape bídná, jede a veze zakázku. Super. Takže jak jsem zmiňoval, že občas se může stát, že při té zpáteční cestě nevezmou zakázku a přijedou s prázdnou a jenom máte jakoby výdaje za... jako... plát tomu řidiči za benzín a tak dále, tak tady chlapík veze tedy kyselinu boritou zpátky do Bergenu, takže to bude zase nějakých 80 tisíc třeba dalších, takže luxus paráda. No a jsme zhruba tak centrálně v polovině Švédska, co se šířky týče a tady budeme mít podle mě více možností. Určitě bude něco do Stockholmu, ale my potřebujeme. Pruser je, že podle mě je tu nějaká firma. Je tu Stena Line. Že tu podle mě, jakoby, chtěl jsem říct, že tu nebude žádná zakázka, která by jakoby končila v Kapelskáru, abychom my... Nebo takhle. Stačí, když tam bude začínat, takže my se musíme dostat někde poblíž, tady kdo upsali nebo do Stockholmu a potom bychom z Kapelskáru možná nabrali nějakou objednávku, anebo samozřejmě, jo, já myslím, že to bude v pohodě, Pojďme se podívat, jak to tu vypadá, jestli už teď tu máme nějaký přejezd do Finska, přímo odsud. Takže Rebro a máme tu Vasteras, kousek, květináče pro Ikeu, máme tu Saby, neexistující už Linköping, hovězí v konzervě do Stockholmu, Stockholm, Uppsala 126 tisíc,
chemický sorbent 40. Do stejného místa, ale mnohem levnější. Ocet. Střešní... O, do Lotyšska, ne to. To bychom si střihli několik zemí. 140 000 květináče zase. Estonsko. Finsko. Prázdné palty do Turku. To se nevyplatí, ty vole, za 180 000. To už radši, když se přiblížíme někde, ne? Lahti je tu, wow, to je skoro přes celé to herní Finsko. Zase tu ten sever Finska není, takže předpokládám, že ještě v nějakém budoucím DLC to bude. No, musím to promyslet. Jak jsme na tom s časem? No, už jako na tento díl to na nic moc dlouhého nevypadá, tak buď bychom tady mohli vzít něco kratšího. Tak jednu zakázku, dámy a pánové, přece jenom ještě narychlo vezmu. Akorát by mi to tak mělo vyjít do doby nutnosti odpočinku. Je to kousíček z ledové kávy právě tady pro Freju, takže máme hnedka ten návěs tady připravený. Takže jenom si ho nabereme a je to kousíček, po cestě to máme, takže tím to uzavřeme. Ještě kousek. Fajn, vyrážame. Máme to. A vyrážame. A tady doleva. Jak vidíte, 98 km, takže je to opravdu rychlovka. Jsou zda ledové kávy v plechovkách. Mimochodem, pokud by vás to zajímalo. Vypadá to následovně, takže víceméně klasika. Krabice, jak jim říkám. Odbočte doprava. Teď tam naskočila zelená, takže bychom to měli stihnout. Wow, podívejte se na tu... Op. Podívejte se na tu mega budovu. Co to je? To nepřečtu, jsem slepý. Eurost něco, teď si nevybavu, co by to mohlo být. Wow, tady je vláček kamionu. Eurostov něco. Eurostop něco. Ale nás čeká Vesteras, kam vezme 21 tun ledových káv. A zase mi to dělá chutě ta hra, zase mi ta hra dělá chutě, ledovou kávu bych si dal. Nepřežeďme to s tou rychlostí zase. Frčíme. Tahle kočka je jak moje kočka, teďka taky je z toho léta, z těch tepel, taková je uvařená a ospalá pořád. Se zatím ještě neprobudila za tu dobu, co tu seš. Sorry kámo, musíš si vteřinku počkat. A pozor. Začíná nám pršet. Po dlouhé době. Deštík, ale takový příjemný letní deštík, zdá se, i když ty vole. Vypadá to, že se to rozjíždí trošku více. Si bychom měli zavřít okýnka. Ne, zavřít. Ať na slečnu neprší. Ne, občas je to potřeba jen ať prší. 33 km, zatím pohodička, jedeme tady jenom bezproblémově. 4 hodiny odpoledne. A za chvilku budeme na místě. Další penízky pro nás. A myslím, buď jsem si toho nevšiml, anebo ještě nenaskočili
peníze za dokončení zakázky od Ivana z jeho zpáteční cesty. Takže to by měly být další prašule. A taká temné, mračna se tu přihnali celkem rychle. No a my už vidíme na GPSce vpravo dole, že jsme téměř na místě. Hnedka tady budeme sjíždět. Držte se vpravo a potom odbočte doprava. A je nás asi více. Odbočte doprava. Takže vás teraz. Má taková ostrá točka. 50. Op. Někdy se blinker vypne, jakoby když vrátíte volant zpět po té, co zatačíte, někdy držte zůstane. A potom odbočte. Musíte vypnout doprava. Ručně. Odbočte doleva. Jo. Jsme připraveni na levou točku. Ještě by to chtělo ten blinker a nesrazit semafor. No kámo, čekal jsem na toho, ten má samozřejmě přednost, ale už se mi tam zjevil, když už jsem připravte se odbočit doleva. Když už bylo pozdě. A kam? Odbočte doleva. Tady? Dobře, tak to je zajímavé. To byla parádna jazda. Jsem něco podobného ještě neměl. Tak to pojďme dokončit. A kamže tady, to je takový velký komplex, až tam dozadu někde. No ty vole. Tak to ne. Tak to nemám fakt celý den, abych... Už teďka skoro pokaždé dávám ty nejtěžší, ale tohle... Popředu nemůžete, to bych tam musel vyloženě už nacouvat takhle. Což o to by nebyl asi problém tam nacouvat, ale potom... To na takém malém prostoru ještě úplně srovnat, tak abyste měli to... Já to udělám, já to sestříhám na závěr videa, i když ty vole, to už asi není na to moc času. Protože tohle mi zabere hromadu času, ale já klikl jsem na to a uvidíme asi střih pravděpodobně, takže... Záleží, jak je to velké, teoreticky... To nepůjde, tam budeme muset vyloženě nacouvat, podle mě. Tam budeme muset vyloženě nacouvat. Naviděnou, naslyšenou. Thank you.